Příjemný podvečer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je už čtvrtek, 26. března 2020 a my před sebou máme opět porci různých článků, analýz a názorů z různých serverů a dáme se do toho. Přeji vám příjemný poslech. Začneme článkem, který vyšel dnes na serveru českávěc.com, ale je převzat ze šifry. Je to článek od pana Milana Vidláka a na šifře na serveru časopis-šifra.cz vyšel už 21. března. Myslím, že tento článek by vás mohl uklidnit a za chvíli se dozvíte, proč. Titulek článku totiž zní, jak se dělá pandemie. Německý lékař, který působil v nejvyšších patrech globální politiky, odhaluje, jak lze s pomocí jednoduchého triku vyvolat celosvětovou paniku. Co dělat, když nastane globální krize a lidé začnou panikařit? V podobných chvílích, než člověk podlehne kolektivnímu šílenství v době dezinformační, je dobré vyslechnout někoho seriózního, kdo dané oblasti rozumí, ví, jak se věci mají, zároveň je ale schopen racionálního uvažování, neztratil nadhled a především není součástí hlavního proudu mediálně farmaceuticko-průmyslově bankovní mašinérie, jež krizí, kterou vyvolala, sleduje své vlastní cíle. Tak tady to v tomto případě, myslím, není úplně přesné. Tam jsou sledovány ještě další úplně jiné cíle, ale to už všechno znáte, takže jedeme dál. Takovým odborníkem, který se v podobné zkoušce již jednou osvědčil, je Wolfgang Wodarg. Německý internista, praktik a pneumolog, tedy lékař zabývající se léčbou plicních onemocnění a stipendista v oboru epidemiologie na renomované univerzitě Johnse Hopkinse v Baltimoru. Všechny podmínky splňuje i díky tomu, že byl 15 let poslancem německého Bundestagu za sociální demokracii SPD. A co víc, na přelomu tisíciletí vedl dlouhá léta zdravotnický výbor Rady Evropy. Právě v této vedoucí funkci se rozhodl jít proti proudu a v roce 2010 se poté, co skončila pandemie prasečí chřipky, která nikdy ani pořádně nezačala, veřejnosti sdělil, že šlo o jeden z největších zdravotnických skandálů století. Doktor Wodarg před 10 lety obvinil Světovou zdravotnickou organizaci WHO z toho, že podlehla tlaku farmaceutických firem, jež se na falešné pandemii napakovaly. Zjistil totiž, že těsně před vyhlášením pandemie WHO účelově změnila kritéria pro vyhlášení tohoto výjimečného stavu tak, aby mohl být nastolen. Já jsem v těchto věcech bohužel již vyškolen. S ptačí a prasečí chřipkou to totiž bylo úplně stejné jako s koronavirem. Prasečí chřipka byla ta nejmírnější chřipková vlna, kterou jsme kdy měli. Rešeršoval jsem tehdy, jak to celé vzniklo. Naštěstí jsem byl přímo u toho. Byl jsem předsedou zdravotního výboru v Radě Evropy a mohl jsem tak téma vynést na světlo. Vyvolal jsem k tomu slyšení a zřídil vyšetřovací výbor, kde se WHO musela zpovídat, jak k něčemu takovému mohlo dojít. Ptali jsme se, proč vyhlásila pandemii, když o žádnou pandemii nešlo, vzpomíná Wolfgang Wodarg, jenž díky tomuto vyšetřování zjistil velice překvapivé věci. Vyšlo najevo, že děsivé množství profesorů v grémiu mělo obrovský střet zájmů a změnili kritéria pro definici pandémie. V minulosti byla totiž pandémie vyhlášena jen v případech, kdy docházelo k šíření velmi nebezpečných nemocí, na které lidi umírají ve velkém.
Jenže potom na nátlak farmaceutických firem změnili definici pandemie tak, že k jejímu vyhlášení stačí, aby viry cestovaly po celém světě. To ale viry dělají po celou dobu, každý rok. Německý lékař nabízel své články o současné pandemii koronaviru do nejvýznamnějších německých médií Frankfurter Allgemeine Zeitung či Süddeutsche Zeitung, aby zmírnil rostoucí paniku, ale byl odmítnut s tím, že publikování takových informací by bylo nevhodné. A tak zveřejnil své nové poznatky, které uvádějí koronavirové běsnění na patřičnou míru v několika videích na portálu YouTube, kde není cenzura, když se to nepřežene, tak důsledná. To, co o šíření koronavirové nákazy říká 71-letý politický matador s bohatou praxí plicního lékaře a člověka, který zblízka nahlédl pod pokličku medicínsko-farmaceuticko-politického propojení, je pro pochopení toho, čeho jsme dnes svědky, naprosto klíčové. Kdyby WHO nevyškrtla z kritérií pro vyhlášení pandemie dvě hlavní kritéria, enormní morbiditu, počet nemocných k počtu obyvatel, a mortalitu, počet zemřelých na počet obyvatel, šíření koronaviru by se pandemií stát nikdy nemohlo. Podle nové definice k pandemii stačí, aby se vir trvale šířil na více kontinentech, což dělá každá chřipka nebo herpes virus. Podle nových pravidel tedy záleží spíš na tom, jestli pandemii chcete mít nebo nikoli. Pokud začnete sledovat jakýkoliv vir v globalizovaném světě, který se pokaždé šíří a rozšíří se z kontinentu na kontinent, můžete vyhlásit pandemii. Když ho sledovat nebudete, pandemie nebude. Tak je to jednoduché. Ano, WHO změnila v roce 2009 kritéria pro vyhlášení pandemie takovým způsobem, že kdyby bylo její vyhlášení v závislosti na těchto kritériích automatické, měli bychom od té doby pandemii každou zimu. Já bohužel na základě indicí, které dnes zazněly na veřejné diskuzi, jeho obavy sdílím. Přidala se tenkrát na stranu doktora Vodárga i česká členka Rady Evropy, poslankyně Anna Čurdová. Skutečnost, že se tak radikálně liší názor expertů z WHO a Rady Evropy, pak označila kulantně za nevysvětlitelnou. Vysvětlitelná je ale velice jednoduše. Jedním z nejhlasitějších zastánců teorie o pandemii prasečí chřipky byl epidemiolog Klaus Stöhr, který ve WHO vedl program pro sledování chřipky ve světě. Tento expert se po skončení uměle vytvořené pandemie rozhodl přijmout nové výzvy a začal pracovat pro farmaceutický koncern Novartis, který vydělal na pandemii, nepandemii, největší balík. Podtitulek Vše v normě. Jak je to ale s koronavirem v Česku, na Slovensku, v Rakousku, v Číně či v Itálii doopravdy? Je něčím výjimečný? Jak si vede ve srovnání s běžnou chřipkou? A odkud se tak najednou vyloupl? Nechme promluvit tvrdá data a fakta. Wolfgang Vodárk měl dlouhá léta na starost dohled nad veřejným zdravím na severu Německa, neboť vedl ústav pro veřejné zdraví ve Šlesvicku-Holštýnsku, které dohlíželo mimo jiné na chřipkové epidemie. A tak přesně ví, jak monitoring infekčních onemocnění dýchacích cest probíhá. Jako lékař zodpovědný za veřejné zdraví jsem měl v popisu práce rozhodovat se, zda budou kvůli hrozícím epidemiím rušeny veřejné akce nebo ne. To byl můj denní chléb. Jakmile odněkud bylo nahlášeno něco nového, ohrožujícího, díval jsem se, jak to bylo v podobných případech dříve.
Máme zcela spolehlivý monitoring infekcí dýchacích cest, takže vždy okamžitě víme, jaká je ten daný rok silná chřipková vlna, jestli lidé umírají méně nebo více. Měli jsme natolik přesné týdenní statistiky, že jsme věděli, kolik lidí zemřelo kdekoliv v Evropě a jak se onemocnění vyvíjí. Infekční vlna přichází každou zimu, ale letos je její průběh ještě mírnější než v minulých letech, vysvětluje expert. Jakmile například v Německu, v Česku, v Rakousku nebo v Itálii dostane někdo chřipku nebo jakékoliv onemocnění, které má stejné symptomy, například koronavirus, lékař to okamžitě nahlásí, respektive zadá do systému. Tak se dá snadno vyhodnotit, zda se děje něco výjimečného či nikoli. Ve statistice Euromomo, která od roku 2009 propojuje data proudící z jednotlivých evropských zemí do přehledného grafu, jenž je aktualizován každý týden ve čtvrtek, lze pak snadno zachytit jakýkoliv růst úmrtnosti, který by se vymykal normálu. Data lze navíc krásně porovnávat s předchozími obdobími. Pokud do statistiky Euromomo nahlédnete, zjistíte, že se v Evropě nedělo nic v 10. týdnu roku 2020 a neděje se nic výjimečného ani v týdnu 11. Lidé umírají v každé evropské zemi jako vždycky, a to ve všech věkových skupinách. Z tvrdých dat vyplývá jediné. Celkový počet infekcí dýchacích cest není vyšší než v minulých letech. Ano, vlna infekčních onemocnění přichází každý rok na přelomu zimy a jara. Například v České republice probíhá na přelomu starého a nového roku epidemie chřipky, kterou se nakazilo loni 996 tisíc lidí. Virů, které tato onemocnění způsobují, je evidováno minimálně 15 druhů a koronavirus je celou dobu mezi nimi. Nový typ koronaviru, pokaždé je nový, jinak by nepřežil a nefungoval, má nyní u nás pro srovnání 833 lidí. A teď poznámka. Během soboty 21.3., kdy byl tento článek publikován, se objevila na stránkách euromomo.eu pozoruhodná zpráva. Po zveřejnění statistik z 11. týdne letošního roku se začaly množit dotazy udivených lidí. Jak je možné, že je statistika úmrtnosti nejnižší za poslední roky, když na nás chrlí média zprávy o smrtící pandemii? Vysvětlení. Prý nemusí být data z postižených regionů správné nebo správně zaznamenána na celonárodní úrovni. Druhý důvod je, že prý jsou v pravidelné týdenní statistice, která vznikla proto, aby bylo okamžitě patrné, zda nevznikla epidemie či pandemie, zaznamenávána data s několika týdenním zpožděním. No to snad nemyslí vážně. Ještě jednou. Druhý důvod je, že prý jsou v pravidelné týdenní statistice, která vznikla proto, aby bylo okamžitě patrné, zda nevzniká epidemie či pandemie. Zaznamenávána data s několika týdenním zpožděním. Ach bože, jedeme dál. Pokud se ale podíváte na grafy, je jasné nejen to, že je letošní sezóna chřipkově podprůměrná, ale že srovnání s jednotlivými obdobími z minulých let, že křivka touto dobou v březnu pokaždé klesá a epidemie či pandemie jsou za svým vrcholem. Jak se praví na serveru chřipka.cz, v našem zeměpisném pásmu přichází chřipková epidemie v zimních měsících, nejčastěji mezi prosincem a dubnem. I kdyby byla hypoteticky data zakreslována do grafu se zpožděním, křivka by z ničeho nic zamířila oproti veškeré logice strmě nahoru poté, co několik týdnů klesala. Jinými slovy, křivka by musela náhle začít růst v době, kdy se otepluje a sezóna epidemií končí. Názor nechci udělá každý sám.
Konec poznámky a pokračujeme v článku. Tak odkud se vzala celá ta panika, která zaplavila titulní stránky médií a ochromuje jednotlivé evropské země? Jediné, co se změnilo, je, že se vybral jeden konkrétní virus, na který se začaly dělat testy. Vysvětluje doktor Vodárk tento prostý trik. Běžně se totiž testy na chřipkové onemocnění nebo na chřipková onemocnění neprovádějí a nerozlišuje se, zda jde o klasický vir chřipky nebo příbuzného koronaviru či jakéhokoliv jiného viru, kterých je nepřeberné množství a neustále se mění. To je také jejich podstata. Navíc má každý z nás v sobě virů v takzvaném spícím stavu nespočet a záleží jen na síle imunity, zda se probudí či nikoliv. I COVID-19 je obyčejný koronavirus. Samozřejmě v nové podobě, protože viry neustále mutují, jinak by nepřežili. Člověk by nemohl onemocnit, protože by si vytvořil vůči nim odolnost a tak by se nemoc nemohla šířit. SARS, který byl vytažen z klobouku pro účely celosvětové paniky v roce 2003, byl také v uvozovkách nový koronavirus. Po něm to byl MERS, teď je to COVID-19. Tyto infekce se běžně házejí do jednoho chřipkového pytle, protože je průběh nemoci vždycky podobný. S výjimkou případů, kdy se hodí nějaký ten virus, ať už z politických, obchodních či ekonomických důvodů, po případě všech dohromady, jako u letošního koronaviru, povýšit na mimořádnou hrozbu. Čili jako dokud se to nehodí, povýšit ho na mimořádnou hrozbu, tak je normální ten virus. A když je to potřeba, tak je z něj hvězda virusová, nebo tedy virová. V médiích se dnes a denně objevují informace o tom, že se koronavirus COVID-19 nezvykle rychle šíří nebo se nějak výrazně liší od jiných virů z rodiny koronavirů a chřipek. Opravdu? Jediné, co víme s určitostí, je, že se rychle rozšířilo testování a provádění měření. Ty viry mohly v Číně, potažmo v Itálii, už dávno být, jen je dříve nikdo nehledal a proto také nenašel. Ale když už tu paniku uměle někdo vytvořil, nemocnice a všichni ostatní se z ní snaží vymáčknout co nejvíc. Glosuje starý německý praktik, který už se ve svém pokročilém věku nemusí bát, že ho někdo vyhodí z práce. Jako třeba hlavní hygieničku České republiky Evu Gottwaldovou, která si jako jediná z hlavounů dovolila říct, že jde o virus podobný chřipce a není vůbec žádný důvod k panice a obavám, proč by měl být v čemkoliv nebezpečnější. Občas mi přijde, že je to nadsazené, prohlásila s tím, že je rozruch v médiích zbytečný. A přišla o funkci. To, že jsou v Itálii přeplněné nemocnice, je sice fakt, důvod je ale jediný – panika. Nikoho by ani nenapadlo jít s chřipkou do nemocnice. Tohle se děje jen proto, že se začal měřit a hledat koronavirus, uvádí věci na pravou míru doktor Vodárk a přidává další opomíjené skutečnosti. V deníku Tagesspiegel psali, že v Itálii bylo při vyšetření prvních 104 mrtvých pacientů zjištěno, že všichni měli kromě koronaviru minimálně 2 nebo 3 těžké choroby, na které se normálně umírá, na rozdíl od koronaviru. Ale tohle je přece naprosto normální u každé chřipky. Nic zvláštního se neděje. Od 5 do 15% lidí s chřipkovým onemocněním má komplikace, které mohou vést ke smrti. Tak je to každý rok a koronavirus je úplně stejný. V Itálii testovali 50 000 lidí a to číslo nakažených je také v normě. Lidé, kteří tam umřeli, by umřeli i na běžnou chřipku a na jakýkoliv jiný virus. To nemá s koronavirem vůbec nic společného.
Když se rozhlédneme po světě, je zřejmé, že je koronavirus sice globální záležitost, ale každá země ji řeší politicky jinak. V jedné zemi problémem není a lidi chodí normálně na fotbal, někde chodí lidé s rouškami, někde se provoz pouze omezuje, jinde zastavuje. Někde se panika tlumí, jinde naopak přiživuje. Mimochodem, věděli jste, že jenom v Německu umře 15 000 lidí ročně na infekční choroby, které chytnou při hospitalizaci v nemocnici? A touto otázkou končí Milan Vidlák svůj text. A já si myslím, vážení a milí přátelé, že je potřeba vzít v úvahu i toto hledisko. Panika skutečně není k ničemu. My víme, že ty kroky, které se dělají, slouží nějakým účelům, se kterými v zásadě souhlasíme a vládu podporujeme. Nicméně je dobré si uvědomit, že ze zdravotního hlediska, pokud se budeme patřičně chovat, tak skutečně nemusíme mít z ničeho strach. Mimochodem, to, co jsme právě četli, vysvětluje i tu v uvozovkách záhadu, proč je v Německu úmrtnost na koronavirus tak nízká. No, třeba proto, že ji nikdo speciálně nesleduje, anebo sleduje, ale jen tak jedním očkem. A je to jednoduché v zásadě. A teď se pojďme podívat na to, co všechno koronavirus páchá. Server českávěc.com: v Amsterodamu zavřeli kvůli epidemii sex kluby. Před coffee shopy, v uvozovkách coffee shopy, se utvořily fronty zájemců o marihuanu. U nás Arabové a Vietnamci zatím nápor v uvozovkách zákazníků zvládají. Zlobí je ale zavřené hranice. Tak nechce se vám říct, vážení přátelé, jen houšť takovýchto opatření. V neděli zavřeli úřady v Amsterodamu kvůli epidemii koronaviru známé sexkluby a následně i kavárny a restaurace. Důvodem je prý obava o zdraví sexuálních pracovnic a jejich zákazníků. Karanténa rovněž postihla známé coffee shopy, které prodávají legálně marihuanu. Proto se před nimi tvořily dlouhé fronty uživatelů, kteří se chtěli zásobit matrošem na dobu krize. U nás zatím vietnamské, arabské a černošské drogové mafie zvládají své zákazníky zásobovat prostřednictvím večerek, kebabáren a asijských bister. Problém zahraničním drogovým mafiím pouze způsobuje nedostatek západních turistů, kteří do Čech jezdí pro pervitin. Například v Chebu, Liberci nebo Železné Rudě místním Vietnamcům způsobuje karanténa a uzavřené hranice skutečné problémy, protože jejich zákazníci, narkomani, nemohou přejet hranici a oni musí spoléhat na pokoutní export mimo hraniční přechody. Je skoro s podivem, že se ještě neozvali jejich politici z demobloku, protože omezovat imigrantské drogové mafie nějakou karanténou je přece rasismus, xenofobie a diskriminace. Ona se již rozjela PR kampaň, jak prý imigranti Vietnamci pomáhají při epidemii šitím roušek. Škoda, že to jako obvykle nemá nic společného s realitou. Příště by manipulativní média mohla ještě přijít s pohádkou, jak sirotci ze Sýrie šijí v táborech v Řecku roušky a chtějí je poslat do českých měst, kam se plánují přestěhovat s celou rodinou. Tak toto přesně jsou cíle, které jsou sledovány. Samozřejmě zatím jsou ještě větší cíle. Jedná se o komplet deglobalizaci, o odepisování liberálního kapitalismu a společně s tím, jak doufáme, a mělo by to tak být, mělo by k tomu dojít, zhynou i tyto jeho projevy. Další velice příjemná zpráva,
kterou opět bychom nečetli, nebýt koronaviru. Ekologická organizace Extinction Rebellion zrušila londýnskou demonstraci. Aktivisté se bojí nákazy koronavirem. Radikální ekologická nezisková organizace Extinction Rebellion, vzpoura proti vyhynutí, zrušila londýnskou demonstraci plánovanou na 24. března v Londýně. Její organizátoři tak prý reagují na současnou epidemii koronaviru. Jde jim prý o ochranu životů. Extinction Rebellion je radikální ekologická organizace, která požaduje zásadní změny v životě ostatních lidí, mimo jiné zákaz létání, zrušení automobilové dopravy, zákaz pojídání masa a tak dále. Vše prý kvůli záchraně lidstva, kvůli globálnímu oteplování. Sranda je, že ještě nedávno tvrdili, že jim je všechno jedno, protože lidstvo prý stejně vyhyne. Nyní se bojí i aktuální epidemie virového onemocnění s relativně nízkou morbiditou. Je ta jejich ekologická agenda pouze divadlo pro veřejnost? Ptá se autor článku. A my jsme rádi, že tyto informace odpovídají trendu, který byl nastoupen, zdá se, a jak doufáme, bude pokračovat a vyústí v naprosté odepsání ekoterorismu. To ale neznamená, že se ekologii nebude nikdo věnovat, ba naopak, ale rozumné ekologii, a ta bude provázena i snížením spotřeby en bloc po celém světě. Pokud to bude rozumné, tak si myslím, že proti tomu nikdo nemůže nic mít. Teď dvě absurdity z Německa. Zákaz vjezdu všem cizincům do Německa s výjimkou ilegálních uprchlíků. Německé úřady přijaly řadu velmi rázných opatření, která mají na pomoci zastavit šíření současné koronavirové infekce. Jedná se mimo jiné o zákazy vycházení v určitých oblastech, uzavření škol, zákaz shromažďování a tak dále. Nepřekvapivě se jedná i o uzavření hranic pro vjezd cizincům bez zvláštního povolení, například čeští pendleři nebo řidiči kamionů. Zákaz ale neplatí pro ilegální uprchlíky. Ti mohou německé hranice dál v klidu překročit a dokonce ani nikdo nebude zkoumat jejich zdravotní stav. To všechno v okamžiku, kdy většina uprchlíků nedodržuje základní hygienické návyky a karanténní opatření a v řadě azylantských zařízení po celé Evropě již epidemie propukla. To je hold dnešní Německo. A druhá zpráva, ta je podobně absurdní. V Německu probíhají razie proti rasistům, v uvozovkách rasistům. To tedy jsou starosti v době epidemie, píše autor. Jak je dobře známo, nejdůležitějším úkolem liberální demokracie je bojovat proti rasismu a obzvlášť takzvanému antisemitismu. Proto německý ministr vnitra zakázal skupinu s názvem GNT, Deutsche Völker und Stämme, překladu Sjednocené německé národy a kmeny. 19. března epidemie neepidemie zasáhlo po celém Německu zhruba 400 policistů proti domácnostem 21 předních členů této skupiny. Údajně zabavili malé množství drog, střelné zbraně, nepřekvapivě vzhledem k restriktivním zbraňovým pravidlům v Německu, a propagandistický materiál. Minister Seehofer prohlásil: máme co dělat se skupinou distribuující rasistické a antisemitské spisy, čímž systematicky otravuje naši svobodnou společnost. Tady vidíte, německému ministerstvu vnitra šéfuje člověk na svém místě. Laik se možná domnívá, že za probíhající epidemie je policie potřebná při hlídání hranic nebo vynucování karanténních opatření, jenže laik ví kulové, kariérní politik se vyzná lépe. V
Vtírá se myšlenka, jestli něco podobného napadne také českého ministra vnitra Hamáčka, svou zažraností proti extrémismu, hlavně předsudečné nenávisti, je nechvalně proslulý. Za koronavirové krize mu poněkud stoupá popularita a s ní mu jistě stoupá i sebevědomí. Tak u nás jsou prozatím dvě největší novinky. Jedna je skvělá, a sice, že živnostníci, kteří nemají jiný příjem, budou podpořeni 15 000 korunami, které dostanou, budou pobírat každý měsíc. No a druhá zpráva je úsměvná, tedy úsměvná v podání našich lidí, kteří okamžitě začali vtipkovat. A sice jistě jste zaznamenali, že ode dneška nebo od kdy přesně to je, se nesmí vycházet ve více osobách než ve dvou. No a lidé reagovali takto. Prý dneska vláda schválila vycházení jen po dvou. To je dobře, mně to po čtyřech nikdy moc nešlo. Tak se přiznám, že tato okamžitá bezprostřední reakce mě velice pobavila. A budu ráda, jestli ten vtípek zvedl náladu i vám. Teď přijde zpráva hrozivá, bohužel ze Švédska. Uprchlíci využívají koronavirové krize. Znásilňují osamocené Švédky v parcích. Současná epidemiologická krize téměř zastavila veřejný život po celé Evropě. Na ulicích ani živáčka. Maximálně osamocené postavy v rouškách jdou na nákup nebo se projít do parku. Toho využívají násilného sexu chtiví uprchlíci. Například ve švédském hlavním městě Stockholmu nyní řádí sériový násilník černé pleti. Uprchlík z Afriky si cíleně vybírá osamocené bílé ženy, které se jdou projít nebo se proběhnout. Chvíli je sleduje a pak agresivně zaútočí a oběti zmlátí a následně znásilní a oloupí. Švédská policie je zatím bezradná, ale překvapivě uveřejnila orientační fotografii, to je v uvozovkách, orientační fotografii pachatele. Na ní je mladý černoch. To se jistě nebude líbit politikům, médiím a neziskovkářům, protože to je zjevná předsudečná nenávist a rasismus. Osudy mladých znásilněných Švédek jako obvykle nikoho nedojímají. S bílými Evropany již globální finanční oligarchie zkrátka nepočítá. A to si právě, vážení a milí přátelé, nemyslím. Skutečně se to všechno začíná otáčet. Ono už se to otočilo dříve, ale teď se začalo intenzivně pracovat na tom, aby ty změny proběhly, a je to manévr, tedy nadmanévry, protože probíhá koordinovaně po celém světě. Tak doufejme, že to všechno vyjde. Liberální kapitalismus půjde tam, kam patří, a ti, co ho prosazovali s ním, a my začneme pomaloučku, polehoučku žít opět normální životy. Nevím samozřejmě, jak to dopadne ve Švédsku, tam je ta situace velice kritická, ale celkově imigrace už končí. Nevím, co se bude dít s těmi imigranty, kteří zůstali na území států, kam přišli, a ty státy, které jich mají hodně, zřejmě budou ve složité situaci, ostatně v takové již jsou. Navíc není rozhodnuto, západní Evropa a vůbec celá Evropa, jakým směrem přesně půjde, tak jak už jsme o tom hovořili, momentálně
to byla Čína, nebo ze začátku to byla Čína, která přesně podle plánu začala pomáhat dalším evropským zemím a začala tak upevňovat své postavení jako nový hegemon, jako nové centrum koncentrace řízení. Nicméně od té doby uplynulo trochu vody a změny jsou ohromné, enormní. Rusko opět míchá kartami. Uvidíme, jaký bude další vývoj. K tomuto se ještě vrátím. Tak vážení přátelé, a teď tady mám jednu bombu od Paula Craiga Robertse. Článek vyšel včera na Nové republice. Odpověďmi na ekonomickou krizi jsou odpuštění dluhů a znárodnění. Americké letecké společnosti přivedly sama sebe do krachu tím, že svůj inventář odkupovali pro ředitele a členy jejich představenstev. Ti tedy bohatli, ale jejich společnosti chudly. No a když pak na příjmy leteckých společností dopadl koronavirus, vyslovil kongres ochotu vypomoci jim částkou 50 miliard dolarů. Ne, namísto toho, aby jim byla poskytnuta výpomoc, měly by být tyto společnosti znárodněny. Paul Craig Roberts to vzal opravdu od podlahy. Ve zdravotní a ekonomické krizi, ve které se dnes nacházíme, bude vláda potřebovat veškerou podporu veřejnosti, která je možná, a vypomáhat těm, kteří si své problémy sami zavinili. Se s její podporou rozhodně nesetká. Jak jsem už psal dříve, pro mnohé je znárodnění sprosté slovo, ale v současnosti skutečně nabízí šanci upravit už desetiletí trvající hospodářské regulace a deregulace a tak ekonomice vrátit zásadu volné soutěže. Znárodněné banky příliš silné na to, aby mohly padnout, mohou být například později rozděleny a jejich části prodány zpět do soukromých rukou. A banky komerční mohou zas být odděleny od bank investičních, čímž by se dnes tak koncentrovaná finanční moc dala zlomit. To jsou skutečně rozumné návrhy a není náhodou, že o tom Paul Craig Roberts píše. O tom jsem přesvědčená, nehledě na to, že o znárodňování a změnách různých nehovoří ani zdaleka jen on, ale již nejméně měsíc jsou slyšet odsud a odtamtud a odevšad možně. Nyní, kdy už víme, že trh sám sebe regulovat neumí, máme šanci obnovit rozumnou finanční regulaci a vyžadovat od bank, aby peníze půjčovaly na účely výrobní a nikoli na financování a zachraňování podniků krachujících. Až dosud, a to už po hodně dlouhou dobu, americký finanční systém výrobní sféře americké ekonomiky rozhodně neslouží. Zatímco s tím, jak se továrny zavírají a obyčejní Američané přicházejí o práci, lobbysté nákupních center žádají o garanci ve výši 1 bilionu dolarů, hotelový průmysl natahuje ruku po 145 miliardách a Národní asociace výrobců požaduje 145 miliard. V problému jsou i distributoři stravovací služby. Boeing žádá o 60 miliard a o podporu prosí i vlády jednotlivých států. A třeba jen konference starostů žádá 250 miliard. Seznam je nekonečný. A co je třeba učinit pro 40% Američanů, kteří dle studie o federálních rezervách nedokáží zvýšit svou finanční hotovost o 400 dolarů, aniž by přitom byli nuceni prodat kusy svého majetku? Jak se asi v průběhu této zdravotní krize bude léčit obrovské množství lidí, kteří nemají zdravotní pojištění? A odkud nastávající úkoly vezmou peníze nemocnice a vůbec všechny oddíly lékařské praxe? Jediným řešením, aby účty mohly být zaplaceny, je zdravotní péči znárodnit.
Nemůžeme nechat zástupy infikovaných lidí přežívat na ulicích a pozorovat je, jak se dobývají k jídlu, kde se dá. Jediným řešením pro ekonomiku tedy je obyčejným lidem odpustit dluhy a korporace znárodnit. Trump naznačil, že pomoc by postiženým mohla být poskytnuta ve formě majetkového podílu, který by pak v následné privatizaci a též poté, až se věci vrátí k normálu, bylo možno s jistým ziskem prodat zpět státu. Což by vlastně představovalo částečné znárodnění. Podle mého názoru je však mnohem lepší vyřešit záležitost takzvaně jedním vrzem, čili vše znárodnit, protože jedině znárodnění je lékem na koncentrace, regulace a deregulace. Pandémie nám dala tvrdě na vědomí, že společnost sestávající z jednotlivců starajících se jen sami o sebe není de facto žádnou společností. Společnost je sociální systém a úspěšný sociální systém je ten, který své členy dokáže podporovat. Bez takového udržitelného systému je řešení nastávajících problémů nemyslitelné. Vytvořit udržitelnou společnost v USA vyžaduje zbavit se dogmatických způsobů myšlení. Jestliže se tedy se současnou zdravotní a ekonomickou krizí chceme vyrovnat, není pro nás jiné cesty, než začít myslet tvořivě. A to se tentokrát panu Robertsovi opravdu povedlo a ještě za překlad poděkujeme panu Lubomíru Manovi, jehož články a glosy také občas čteme. A k tomu si přidáme tento článek ze včerejška nebo předvčerejška. Vojáci v Maďarsku v rámci boje s koronavirem převezmou kontrolu nad neziskovkami. Pražská kavárna už mluví o puči. Novinář deníku Respekt Marek Švehla na sociální síti upozornil na to, že do několika strategických maďarských firem napochodovali vojáci. Dotyčný tak v této souvislosti dokonce začal mluvit o puči. Oč se ve skutečnosti vlastně jedná? Marek Švehla na svém Facebooku píše, kam všude maďarský premiér Viktor Orbán vyslal vojáky a co mají podle něj na starosti. Podle tohoto textu poslal Orbán vojáky nejen do atomové elektrárny, ale i nejmenovaných neziskovek. Nechci používat silná slova jako puč, nic o tom nevím, ale hrozně by mě zajímalo, co tam ta krajně nedůvěryhodná a často dost neschopná individua budou dělat. Prý sledovat činnost těchto firem a podávat hlášení akčnímu výboru. Pod to by se konec konců vešel i ten puč, stálo v příspěvku. Švehla se odkazuje na článek, jenž byl uveřejněn na portálu sme.sk. Podle něj do několika strategických maďarských firem napochodovali vojáci. Ministerstvo obrany dokonce zveřejnilo seznam společností, ve kterých od čtvrtka postupně přebírá kontrolu akční skupina vedená rezortem obrany. Tady o tom článku jsem vás nikoli jen informovala, ale dokonce jsem ho četla, teď už nevím, jestli včera nebo převčírem. Ještě si přečteme, co se píše dál na Sputniku. Situace v Maďarsku. V článku stojí, že v čele jedné z těchto akčních skupin je maďarský ministr obrany Tibor Benko a jejím úkolem je podle maďarské tiskové agentury MTI zajistit fungování strategických firem v oblasti energetiky, dopravy, farmaceutického průmyslu a v dalších oblastech. Podle plánu by obrana měla převzít řízení 140 společností a tak dále, to už jsme četli včera. Jakým mechanismem bude toto řízení fungovat, zatím ale není jasné. Ministr obrany Benko uvedl, že vyslané týmy budou sledovat činnost těchto firem a podávat hlášení akčnímu výboru. Ten má zajistit práci v těchto závodech a zodpovídat za jejich koordinované a plynulé fungování. Co se týče daného seznamu, vyskytla se na něm například atomová elektrárna v Pakši, Maďarská
Maďarská národní banka, všímejte si, přátelé, Budapeštská burza, železnice, autodopravce Volánbus, supermarkety Auchan, Maďarská pošta i antena Hungária, což je telekomunikační firma, která zajišťuje televizní a rozhlasové vysílání. Dále jsou na seznamu také další elektrárny, plynárny a vodárny, energetické a finanční instituce, zdravotnická zařízení i neziskové organizace. Takže samozřejmě naši se ozvali, protože už začínají větřit, že jejich pšenka jaksi plesniví, anebo nebude už růst. To bude složité. Ještě jeden odstavec zajímavý. Zmiňme, že dané opatření přišlo chvíli poté, co maďarská vláda oznámila, že připravuje návrh zákona, který by jí umožnil vládnout pomocí dekretů. Opatření přitom zdůvodňuje nutností operativně čelit nynější pandemii spojené s koronavirem. Opozice však upozorňuje na nebezpečí zneužití mimořádných pravomocí kabinetem Viktora Orbána, zejména s ohledem na to, že není stanoveno jejich časové omezení. Jisté obavy zní i z Bruselu. Ale Brusel se nám najednou probral, když v Maďarsku si začínají hlídat, co je národa, co je lidí, co je jejich. Napadá mě v této souvislosti, že Maďarsko možná, a doufejme, že tomu tak je, zkouší, jak tento způsob bude účinný, a pokud se osvědčí, tak se zřejmě zreplikuje. Tady na tom a nejen na tom vidíme, že současný scénář, podle kterého se postupuje, jde nikoli tak, jak jsme byli zvyklí dřív, že všechny ty krize sloužily k ožebračení lidí a ke koncentraci majetku do ještě užších nebo do ještě menšího počtu rukou, do ještě menšího počtu těch nejbohatších. Tak teď se jedná o deglobalizaci, to znamená de facto rozprášení nadnárodních koncernů. Samozřejmě něco takového bude mít velký dopad na ekonomiku, a to celosvětově. A pocítí to úplně každý. Na druhou stranu, a už teď je to vidět, se ukáže, co je skutečně důležité a potřebné. Už teď vidíme u nás, že lidé se začínají chovat rozumně, že dokážou se koncentrovat na důležité věci, že se začínají pomalu vynořovat ty hodnoty, které byly hodně, hodně utopeny někde v kalném blátě všeho toho liberalismu a genderismu a hlavně tedy materialismu na všech frontách. Jedině peníze a úspěch, to byla jediná hlavní hodnota a tak dále. Takže začne se stavět na národních státech, v nichž se bude přenastavovat celá společnost, celý hospodářský systém. Bude potřeba vybudovat národní soběstačnost, a to jak v oblasti zemědělství, tak v oblasti průmyslu. Mě osobně do toho zapadá, i když teď se o tom vůbec nemluví, ale zapadá do toho i ten průmysl 4.0. Tam je trend pracovat lokálně, regionálně a tisknout na těch 3D tiskárnách to, co přesně daný region potřebuje. Mělo by tedy zmizet zelené šílenství, ten ekoterorismus, LGBTI prosazování, genderové teorie, sexualizace dětí, postupný přechod k legalizaci pedofilie. Istanbulská úmluva by měla upadnout v naprosté zapomnění, také migrace bude ukončena. A kromě toho Spojené státy americké začnou pracovat sami na sobě, tak jako všichni ostatní, ale s tím, že se bude zároveň spolupracovat.
finanční systém, který byl založen na dolaru a umožňoval USA, aby vykořisťovali celý svět, tak ten se zruší. Půjčování peněz, na němž bylo všechno založeno, jakmile si lidé přestali půjčovat, tak se začala zastavovat ekonomika. To všechno bude zrušeno a místo toho se začne hospodařit rozumně. To je scénář, který nyní nastupuje. Samozřejmě globalisté k tomu nepřistoupili dobrovolně, ale nic jiného jim nezbylo ze dvou důvodů. Jednak Rusko, které zachránilo situaci v hodině 12. tím, že tehdy vstoupilo do Sýrie a od té doby začalo posilovat stále svou suverenitu, a dále americké státní elity, které se odmítly vzdát moci, takže globalistům, pokud nechtěli, aby byla celá země totálně zničena, tak jim nezbylo nic jiného, než alespoň do jisté míry spolupracovat s Ruskem, a tím pádem všechny jejich plány dostaly trhliny. Já neříkám, že je vyhráno, ale je to velice pozitivní změna, i když, jak říkám, ekonomické otřesy budou velké, ale zatím to vypadá, že vlády jednotlivých států se snaží, nejen u nás, ale i v USA se jistě budou snažit, aby došlo k co nejmenším otřesům. Ovšem tam to má Donald Trump nejtěžší, protože tam stále ještě jsou hnízda, různá hnízda všelijakých těch Clintonoidů. Pokud se týká osudu Evropy, tak tam je to prozatím ve hvězdách. Myslím si, že je jasně patrné, že my v současné době děláme podobná opatření, jako dělá Čína, takže teď jsme pod vlivem Číny, ale tak to vůbec nemusí zůstat. Západní Evropa se mi zdá zcela bezprizorní, protože tam měla podle původních plánů spadnout pod Írán, ale Írán má příliš mnoho starostí sám se sebou, takže západní Evropa se tak nějak jakoby potácí. Zároveň je to zase dobré proto, aby byl vidět rozdíl mezi západní Evropou a tím západním způsobem života a způsobem života u nás, kde je jasně vidět, že ten systém u nás i způsob, jakým lidé zvládají tu situaci, je daleko ličtější, daleko více solidární a podobně. Konec konců i problémy, které hlásí státy jako Itálie nebo třeba i Španělsko, Švýcarsko ve zdravotnictví, jasně vypovídají o tom, který systém je životaschopnější. No a dnes pan prezident Vladimír Vladimirovič Putin, pan prezident Ruské federace, vystoupil na summitu G20. Byl to takový skypový, nebo jak to nazvat, skypový asi ne, jak to děláme tady, ale videokonference určitá G20. A na té Vladimír Putin uvedl, že země si nemohou dovolit řídit se zásadou každý sám za sebe. Zdůraznil, že problémy spojené s pandemií koronaviru se změní v rozsáhlejší než finanční krize v letech 2008 až 2009. Vyzval k vytvoření v uvozovkách zelených koridorů bez sankcí a navrhl moratorium na omezení, která by zemím stěžovala dodávku nevyhnutelného zboží. O potřebě dodavatelských řetězců se už hodně mluvilo. To je určitě důležité. Pro období krize je však stejně důležité vytvořit takzvané zelené koridory bez obchodních válek a sankcí za vzájemné dodávky léků, potravin, zařízení a technologií, uvedl Putin. Země G20 se dohodly, že poskytnou prostředky Světové zdravotnické organizace pro boj proti koronavirové infekci. Toto je uvedeno prohlášení po mimořádném summitu vedoucích skupin.
Tyto informace jsou roztroušeny v různých článcích, tak jak vycházely postupně, protože ta konference či summit mimořádný se uskutečnil dnes a k dispozici je už i závěrečný text prohlášení lídrů G20, ale bohužel ten se mi ještě nepodařilo zpracovat. Toto jsou opět nesmírně důležité návrhy a všimněte si, vážení přátelé, co navrhuje prezident Ruské federace, aby se národy, jednotlivé státy v boji proti koronaviru spojily. To je úplně rozdílný, diametrálně odlišný způsob od Číny. Vzpomeňte si, co říkal Valerij Pjakin v posledních otázkách a odpovědích, a sice, že Čína neposkytla nějaký základní vzorek nebo vzorec, co se týká toho koronaviru, a vysvětloval i proč, a sice proto, aby se státy nemohly spojit a řešit ten problém společně, protože kdyby se spojili, tak ho vyřeší raz, dva. Když si takhle bude hrát každý na svém písečku, tak to bude trvat mnohem delší dobu. Vidíme jasně rozdíl v přístupu těchto dvou velmocí, jakkoliv, znovu opakuji, proti Číně absolutně nic nemám, kromě toho, že mít ji jako kurátora by se mi moc nechtělo, ale ten rozdíl je jasný a je vidět, že Rusko tím, že vstoupilo do Itálie a do celého toho procesu, tak opět mění situaci ve prospěch celého lidstva. Nikdy není dobré, když jedna jediná velmoc má příliš velikou moc, příliš veliký dosah moci. Ale hlavně tady vidíme ten přístup, který říká, pojďme spolupracovat. A to jsem k tomu ještě chtěla říct, že to je nesmírně důležité i kvůli ekonomice. A Vladimír Putin v tom, co řekl, to vlastně i naznačil. Čím dřív se totiž ten takzvaný zdravotní problém vyřeší, tak tím dříve se může rozjet ekonomika. Samozřejmě je nutné, aby ještě předtím došlo ke všem těm změnám, o kterých stále hovoříme a které jsou hlavními cíly celého tohoto nevídaného a skutečně neuvěřitelného manévru. Proti tomu je 11. září jenom taková malá ochutnávka. A buďme rádi, že tentokrát se tyto změny nedějí ani prostřednictvím horké války nebo dokonce světové války, ani tím způsobem, jako to bylo provedeno 11. září, ale že tady máme jakousi společnou hrozbu pro celé lidstvo, která nám ale zároveň dává možnost se spojit a porazit ji a změnit celý svět k lepšímu. Alespoň tak toto v tuto chvíli vidím a doufám, že se příliš nemýlím. Vážení a milí přátelé, já vám mnohokrát děkuji za pozornost, za to, že jste opět sledovali nebo poslouchali Letem světem internetem. Přeji vám krásný večer a předávám vysílání do studia Beta. Mějte se moc hezky.